Ahojte, dnes si spolu preberieme dôležitú tému, ktorá sa týka každého elektromobilistu, a to je nabíjanie. Povieme si všetko podstatné o wallboxe, inštalácii, bezpečnosti a mnoho ďalšieho. Dovolte, aby som vám predstavila pána Zamarského zo spoločnosti Sectron. Dobrý den. Dobrý deň. Môžeme rovno začať. Takže prvá otázka by bola ohľadom samotného wallboxu. Podľa akých parametrov si vyberáme wallbox? Či je rozdiel podľa typu auta, ktoré nabíjame, alebo podľa účelu nabíjacej stanice, či je to v rodinnom dome, alebo či je to verejné parkovisko alebo firemné státie. Tak určitě se jinak bude rozhodovat řidič plug-in hybridního vozu, které se zpravidla nabíjí pouze na první fázi, a jinak se bude rozhodovat řidič plně elektrického vozidla, které vyžaduje nabíjení na 3 fázích, nebo tam je to nejefektivnější. Domácí uživatelé se spokojí s jednoduchými wallboxy, obzvlášť pokud nabíjí soukromé vozidlo, kde nepotřebují evidenci nabíjecích transakcí. U firemních nabíjecích stanic nebo nabíjecích stanic, které jsou třeba instalovány v rodinném domě, ale mají nabíjet firemní vozidlo a je potřeba ty nabíjecí transakce vykazovat, se zákazníci už orientují na chytré smartové wallboxy, které jsou připojené třeba na nějakou cloudovou službu a mají možnost ty nabíjecí transakce reportovat. A čo sa týka miesta, kam nainštalujeme wallbox, tak aké miesto je vhodné? A kedy napríklad inštalujeme na stenu a kedy je vhodné miesto vlastne na stĺpiku, kde je to primontované k tomu stĺpiku? Konstrukčně jsou wallboxy přizpůsobeny jak instalaci na stěnu, tak právě na nějaký sloupek nebo na nějakou zítku třeba, která může být před garáží. Já bych při výběru toho dobíjecího místa se orientoval podle toho, kde ten uživatel je zvyklý to auto parkovat. Aby to nebylo o tom, že to nabíjení vytváří nějaký diskomfort, ať už při parkování nebo třeba nastupování, vystupování z toho vozu. Druhým faktorem je dostupnost elektrické sítě. To znamená, že volba toho nabíjecího místa je často ovlivněna i tím, odkud se bude přivádět silový a datový kabel, jak to místo je připravené, jaké jsou ty místní podmínky. A keď už ideme nabíjať, aký nabíjací výkon volíme? Drtivá většina elektrických vozidel má palubní nabíječku, která zvládne 11 kW, to je 3 fáze x 16 A. Na druhé straně wallboxy se zpravidla konstrukčně vyrábí 22 kW, to znamená, je tam rezerva, i pokud by ten zákazník měl třeba luxusnější vozidlo s příplatkovou nabíječkou 22 kW, tak tyhle wallboxy to jsou schopny uspokojit. Výkon samotného wallboxu je dán i tím, co má ten konkrétní uživatel k dispozici na tom rodinném domku nebo na té firmě. My se setkáváme při instalacích nejčastěji s domácím jističem 25 A, to znamená v elektroměrovém rozvaděči je 25 A jistič, což určuje, jak velký výkon ten wallbox může vůbec mít. V tomto případě je maximum 3x20 A, což je nějakých 17 kW, pokud se nepletu, a to je výkon dostatečný pro nabíjení elektrického vozu. A dôležitá otázka, aké bezpečnostné prvky by mal mať wallbox? Tak každý wallbox, který splňuje legislativu Evropské unie, má samozřejmě detekci unikového proudu na té DC složce. Pokud by samotné vozidlo mělo nějakou poruchu a stejnosměrná složka z trakční baterie by prostřednictvím zabudované palubní nabíječky unikala do sítě, tak tohle wallbox musí zdetekovat. Stejně tak přenosné kabely mají tuhle ochranu zabudovanou. Ze strany sítě je zase nutné mít detektor unikového proudu. To znamená, pokud by byla nějaká porucha či poškození na nabíjecím kabelu nebo unikový proud na straně vozidla, tak wallbox bude odpojen od sítě. Tahle komponenta může být zabudovaná přímo ve wallboxu,
wallboxy vyšší a střední třídy už ji mají zabudovanou v sobě. U těch nejmenších a nejjednodušších wallboxů se proudový chránič instaluje před ten wallbox jako komponenta zvlášť. A potrebujeme elektrikára na inštaláciu a čo vlastne treba urobiť v elektroinštalácii predtým, než si zakúpime wallbox. A ešte by ma zaujímalo, či treba technickú obhliadku po inštalácii. Tak, já bych určitě doporučoval, aby instalace wallboxu prováděl elektrikář. A to ještě ne ledajaký elektrikář, ale ten, kdo má profesní způsobilost. Jak pro instalace wallboxu, tak třeba pro instalace fotovoltaických systémů je vyžadováno speciální školení pro elektrikáře, které má i certifikační zkoušku. Takže firma, která by vám měla instalovat wallbox nebo ten elektrikář, by se měl prokázat tímhle s tím certifikátem. Samotná instalace wallboxu není z hlediska elektrikářského nějak zásadně složitá, nicméně je to velmi specifické zařízení, které vyžaduje kromě fyzického připojení nějakých 5 vodičů také nastavení toho wallboxu a konfiguraci tak, aby nedocházelo třeba k vybavení jističe v elektroměrovém sloupku, pokud by uprostřed dne jsme chtěli zároveň vařit, prát a nabíjet elektroauto. Takže určitě by wallbox měl instalovat elektrikář a následně by měla proběhnout revize. To znamená kontrola celé instalace, jak po té mechanické, tak po elektrické stránce. A spomenuli ste tie solárne panely. V čom je rozdiel, keď inštalujeme wallbox a on bude připojený ku solárním panelům? Pokud zákazník chce využívat energie, kterou si sám vyrábí na fotovoltaické elektrárně a třeba má i ambici k tomu, že chce nabíjet čistě ze sluníčka, pouze z těch přetoků, tak ten wallbox by měl být vybaven i nějakým prvkem, který komunikuje s tou fotovoltaickou elektrárnou a je schopen změřit a předat tomu wallboxu informaci o aktuálně dostupném výkonu. Jsou wallboxy, které mají přímou integraci, to znamená, ten wallbox je napřímo propojen se střídačem a umí si vyčítat data o aktuální výrobě na panelech, o spotřebě té nemovitosti, o stavu nabití třeba baterií a tyhle data využít pro nastavení těch nabíjecích režimů. Je tady taky kategorie wallboxů, které spoléhají na nějaký prvek, který měří až na patě domu na tom kabelu mezi domácím rozvaděčem a elektroměrovým rozvaděčem potenciální přetoky. A pokud se tam taková energie, kterou ta nemovitost posílá do sítě, objeví, tak na tuhle hodnotu té přebytečné energie nastavuje ten wallbox. To znamená, že je dobré se při výběru wallboxu a tomu záměru chci nabíjet z fotovoltaiky, ať už čistě ze sluníčka, anebo třeba jenom s podporou té fotovoltaiky, nějaký hybridní nebo mixovaný režim, tak při tom výběru se už dívat na to, aby ten wallbox uměl spolupracovat s fotovoltaikou a s konkrétní značkou střídače, kterou na té nemovitosti už třeba nainstalovanou mám. A na záver by som sa rada opýtala ohľadom smartmetra. Pre koho je vhodný a podľa akých parametrov ho kupujeme? Čo si máme všímať? Tak, smartmetr je prvek, který slouží k dynamickému řízení výkonu. Čili to je to, co jsme si před chvílí řekli. Pokud chci zvyšovat či snižovat výkon wallboxu, ať už na základě aktuální spotřeby té nemovitosti, anebo výroby třeba na fotovoltaice, tak na to potřebuju prvek, který to měří a předává nabíječce tyto informace. Smartmetr nebo obecně prvek na dynamické řízení výkonu je určen spíš výrobcem toho wallboxu. To znamená, že konkrétní typ wallboxu nebo výrobce wallboxu má ve svém portfoliu anebo jako produkt třetí strany určené, jaké prvky pro dynamické řízení výkonu jsou podporovány a dají se použít. Mezi hlavní přínosy patří to, že nemusíme staticky omezovat výkon nabíječky, aby nedošlo právě k přetížení té přípojky, čili vybavení jističe v elektroměrovém sloupku. Takže ta nabíječka má informaci o tom, jaký je dostupný výkon, má de facto nižší prioritu než veškeré spotřebiče v té nemovitosti a ona dokáže ty volné místa, tu nevyužitou kapacitu té elektrické přípojky využít.
Ve spojení s fotovoltaikou nám to právě přináší možnost nabíjení buď to čistě z přetoku, to znamená, že používám pouze elektřinu, kterou jsem si sám vyrobil na vlastní fotovoltaice, anebo zvolím mixovaný režim, kdy ze sítě odebírám to minimální množství, které elektromobil vyžaduje pro nabíjení a pouze navyšuju si ten výkon, respektive zkracuju dobu nabíjení o tu přebytečnou elektřinu, která vzniká na mojí vlastní fotovoltaice. Mm-hmm. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, bolo to veľmi príjemné aj za váš čas. Ahojte, krásny deň prajem.